Ahoj, vítám vás u nového na klasického zdraví zdravý úder na dvojká a práža. Ahoj. Ahoj. No a Klučino, pojď nám říct, co budeme všechno probírat na Hero. Dneska na Hero budeme preběrat Joseho Muríňa a jeho budoucnost, která se zdá být v reprezentačnom futbale. No a samozřejmě máme prestupové období, takže množstvo prestupov. Uskutočněných, neuskutočněných, možnou uskutočněných. OK, OK, OK. Tak jo, no a co máme první téma pro youtubery? Prvá téma pro youtuberů je takyž spojená s prestupom. A máme mm -hmm. tu opět takovou trošku ságu. Nebudeme se této téme věnovat velmi dlho, lebo je to velmi, by som povedal, že vyčerpávajúca zpráva, uh, která je tu už dlhé roky, a to je Kylian Mbappé. Mm -hmm. No. a to se ani tebe asi nechce moc rozoberat, ale nevím, celkom... co k tomu říct, ale no, klidně, no, jestli máš něco nového, tak řekni. Jsou tam nějaké novinky, já jsem je rozoberal i vo svém videu, ale myslím si, že je fajn si jich nějakou zhrnout. Tak ty včera přišla so zprávami, že platí to, co napísali, že má deadline na rozhodnutí do polovice mm -hmm. januára, či se pripojí k Realu alebo ne. Má mať horší kontrakt 26 milionů ročně mm -hmm. a to má být horší, jako 26 milionů ročně v čistom Mm -hmm. uh, no a udajně ho Florentino Perez stále chce že nie je to žiadne také, že jsme na teba urazený, neurazený prostě stále ho chce, dokonce on je přímo zapojený v týchto jednaniach a idú také dvě zprávy uh, jedna hovorí o tom, že teda Bape sa rozhodl, že ano že ide do Realu, druhá, že ne a oni dneska povedali, že ještě se nerozhodol. čiže opět máme z toho velký guláš <laughs> a opět saga pokračuje jak sa rozpráva. pozdravujeme Rytmusa No a... <skrý> nevím, ako to vnímaš, že... Nevím, jsou rektární, kámo, Zbytečně si kazí to PR ještě víc, jakože víš, že kdyby to normálně rovnou, jako řekl, tak odejde, neodejde, nevím. Za, za mě je teď už čas, podle mě, odejít. Já jsem já jsem předtím mm. ještě byl docela i v tom, že, že ještě ať to, jako by, zkusí, že jo, bez... Uh, i bez toho Leoše, aby, aby si tam ještě jakoby dal aspoň tu jednu sezonu. Ale za mě, jako kolik mu je teďka Mbappé? 25? 25. A budeme mít no, 26 tento no. rok. Já, já si myslím, že je úplně naprosto ideální čas odejít. Nemyslím si, že je ani pozdě, myslím si, že je teďka právě ideální čas odejít. Mm -hmm. Víš, co už může v paříž dokázat? Maxima vyhrál Ligu mistrů, kterou tam se nevyhrá. A už je nejlepší střelec historie i. Takže podle mě už tam nemám moc, jako co, co dokázat, takže by mi dávalo největší smysl, aby, aby šel do Reálu. A teď fakt, jako, kdyby znova podepsal z Paříží, tak, jo, tak podle mě, no, jako, odpísaný není, že jo, samozřejmě. Není odpísaný, prostě, odpísaný, jo. OK, ale... Ale, jakože, týpek i tak prostě bude patřit, jako, k nejlepším hráčům, který, jako, hráli, že jo, ať už bude v Reálu nebo nebude. Ale... Ale určitě by pro jeho kariéru, takhle, pokud, pokud chce být mezi těma úplně top, top, top a chce se třeba jednou přiblížit ty... A jako Messiho ani Ronaldo už nedoběhne, ale kdyby se tomu prostě chtěl třeba Kámo, to ale my jsme, aspoň... ale my, my jsme to právě pozerali. Jinak já jsem teda v Slovensku, přišli ľudia z Hero ku mně a uh -huh. my jsme pozerali toho Mbappého a Mbappé uh -huh. reálně myslím, že do roku dva, do, do věku 24 roků, našli naš taký obrázok, byl uh -huh. v číslech góly a asisty před Messi a mm -hmm. Ronaldom. Samozřejmě zlaté lopty, mm -hmm. to už je trošku jiné kafe, titulují v Ligue mistrů, jiné kafe, no, ale individuální no stats má lepší. No jasně, ale to je klidně jako možný, ale víš, že individuální staty ve finále, pokud hráč prostě ve francouzské lize, tak uh, nejsou to, co ho udělá jako nejlepším hráčem historie. Mm -hmm. Víš, že to by prostě, jasně, může teďka přijít do Realu, vyhrát pětkrát Ligu mistrů a pff, a pokud bude mít i lepší staty k tomu, kámo, bude dávat každý rok 50 gólů, tak klidně může prostě přeskočit i Ronalda, chápeš, nebo Messiho. Mm -hmm. Ale jako já tomu upřímně moc nevěřím, za mě je, spíš si myslím, že je na to pozdě, ale nikdy nevíš, kámo, víš, že Roncek zase začal extrémně řádit po třicítce a že hrál brutálně dlouho, víš, tak a pravda. já si jenom nemyslím, že Mbappé je schopný hrát prostě do 35. na absolutním vrcholu. Že víš, že Roncek hrál fakt na absolutním vrcholu do nějakých 34-35. A hlavně se Roncek transformoval z toho křídelníka na prostě totálního bombardéra na hrotě, který tam skákal na hlavičky, změnil typologii. Právě. Zmenil no. Právě. Tomu to tomu a... těž dost pomohlo. No, no já si a se zas tak moc netransformoval, ale pořád dokázal by brutálně taky do svých prostě 34. Mm. A otázka je, jestli tohle dokáže jako Mbappé, takhle dlouho, jestli to vydrží. To je, to je otázka, no. jakože, Ale myslím si, že ten přestup by mu minimálně 100% pomohl, dával by už teď momentálně jako jednoznačný smysl. A mně se jinak páčí a... přístup Realu Madrid popravdě. Že mm -hmm. skutečně ty zprávy, které oni vydávají do atletik, hovoria fakt, že dostal nějaký deadline. Ako či už to bude polovica januára, alebo konec januára, i to najdeme mm -hmm. na internete, je asi mm -hmm. jedno. Ale páčí se mi, že to, no aspoň údajně, nechci naťahovat. Protože oni mm -hmm. musí řešit problém v útoku, musí řešit ostatné pozice a prostě ten BAPE je prostě, dami tomu, 150 milionový výdavok. No jasně, S a on v momente, No jasně, extrémně. A oni prostě potřebují někoho vyřešit, oni nutně potřebují někoho do té ofenzívy. To znamená, že ať, i když nepřijde BAPE, stejně někdo přijde. No jasně. Takže a oni to potřebují vědět, takže mě taky dává jako totální smysl uh, nějaký deadline, jak jsi říkal, ty je to jedno jestli je polovice januára, konec januára, to už je asi jedno, ale aby věděli, že od februára prostě buď moje podepsaný bapého, anebo řeší někoho jiného. No právě, mm -hmm. právě, protože je to fakt velký peněz a je rozdíl potom, že dajme tomu budget Realu Madrid bude, vymyslím si, 300 milionů za so všetkým. Hmm. ročně, a je rozdíl, či tam máš tých 150 a toho Mbappého odložených, alebo ich můžeš míňat inde po případě robit něco s nimi iné, takže uh -huh. jako dáva to zmysel, dáva to zmysel. Ale ako vravím, čo aspoň teraz jsem se dočítal po internetu, jak sa hovorí, tak prostě, nie je to také, že jak sa někdy písalo, že Florentino Pérez je prostě, že nějakou urazený na Mbappého, alebo tak, a dneska je A tak od začátku to... úplný nesmysl tohle, hmm. že jo? Uražený, vyšlenk... kámo, uražený není, prostě chce ho jednoznačně. Samozřejmě, že je naštvaný, že ne, nepodepsal tehdy, ale zároveň je absolutní nesmysl to, co ji říkali fanoušci Realu, že už by ho nechtěli a taky byly věci, mm -hmm. jako že, ví, že to je úplný nesmysl mapého. Okamžitě, okamžitě, kdyby Real si teďka mohl vybrat, okamžitě ho podepíše. Hmm. Dneska jinak padla dobrá myšlienka na našom Discorde. My tam to tiež nejako rozoberali, lebo my sme už včera, no niektorí už oslavovali, že Mbappe teda prichádza do Realu Madrid. Pozdravujeme Lixara na Discord. A dneska padla <laughs> dobrá, dobrá myšlienka, že prostě Florentino Pérez má akože v prdeli všetky tie emócie, že urazený, neurazený, no, že je to prostě najlepší obchodník na svete a prostě ví, čo mu ten bape prinesie po športovej finančnej stránke, že on môže okašľať nejaké také, že urazené věci, alebo že uh -huh. sa bude cíky nejako ukrivdený, že on vie, čo ten Bape prostě mu dáva, čo mu no, dá, ako ho podpíše. A to dává Jednoznačně, smyslou. jednoznačně. Tady není prostor na emoce, to je prostě čistý biznis a Mbappé ho biznisově potřebuješ, jako to je jednoznačný. Přesně tak. Takže tolko jen taký úvod, ten Bape, že něco se tam aspoň vyzerá, že se aspoň děje v tom zákulisí, a jak je teda uh, ten camp, alebo ten tábor Bapeho, keď to mám takto povedať, vyvrátil ty správy, ktoré priniesol teda e, francúzsky novinár Santi Auna, ktorý zase mm -hmm. nie je úplne, že top tier, ale zase niečo už v historii potrafal, niečo samozrejme nepotrafal. Takže uvidíme, ako ten Bape dopadne. Každopádne budeme prestupovať na ďalší prestup, ktorý ještě preberieme teda v rámci <laughs> YouTube časti. A kluku, keď ti poviem, Timo Werner v Tottenhame, tvoje pocity, myšlienky, emocie... <laughs> Kámo, dávám, mi to absolutní smysl. Jakože totál, ale. No jednoznačně, kámo, protože když se podíváš, jakým stylem hraje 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 jako by teďka Tottenham, tak za mě jako typově hráč stylu Wernera si tam brutálně jako hodí. Extrémně pracovitý hráč, který ti to tam odře, odběhá, takže jako mě to dává totální smysl, já neříkám, že on bude číslo jedna, že to na něm bude stát a tak dále, ale jako hráč uh, do rotace, podle mě jako, já si myslím, že on bude jako skvělý přestup do Tottenhamu třeba. Mm -hmm, jako já, jsem já, já si fakt video. myslím, jako, že že bude, že bude prospěšný a podle mě do té hry Tottenhamu totálně sedí a koncepčně je to jako skvělý přestup mm -hmm. a, a zároveň za hodně málo peněz. No, jde o vlastně hostováně s tím, že vlastně s, s opciou, která nie je povinná a opcia je teda, mm. Fabricio to potvrdil před mali, malinkou chvílou na 17 milionů. Já jsem dočetl právě, proto to je jako, za mě to nemůže ani failnout, protože tam nepovinná opce, to znamená, že mají půl roku si ho vyzkoušet, v momenti, kdy jim bude sedět, tak za 17 míčů a za mě, kámo, fakt, jako já si myslím, že tam mega bude sedět právě, nebo jako, že ty, ty mu nevěříš, nebo myslíš, že to je špatný no. přestup? No právě, o to mi ide, že já jsem v útorok vydával video na svůj kanál a tam jsem to označil no. za takéže šialené rozhodnutie, ale akože já souhlasím s tým, že typologicky sedí. S tým mm -hmm. súhlasím, Je tam těž mm -hmm. sedí. Ale keď sa pozrieme na aktuálnu situáciu, že vlastne v prípade, že Sony vlastne bude úspešný na ázijskom pohári, na který už odcestoval, mm -hmm. no ak tam bude úspešný, tak vlastně Tottenham v, bez Sonyho bude absentovat zápas, no Sony nebude zatořené v zápase proti United, Brentfordu, Evertonu, Brightonu a potom tam bude aj čtvrté kolo FA Cupu. To je jakože mm -hmm. len v rámci Premier League, je to nějaké čtyři zápasy. Ak Sony mm -hmm. bude úspešný, no a Južná Korea prostě patrí k tým favoritom. Mm -hmm. je tam veľa zranených hráčov a vlastně aktuálně teda fit je v celkom dobrej formě hrající Richarlison, ale vieme, je to Richarlison a Brennan uh -huh. Johnson logicky, nejaký akože hráč dáva zmysel, že príde, lebo prostě aj bez tých zranění a bez toho Sonyho, je to prostě málo na to Tenhem. To sme už rozprávali viackrát, je. že nějaký ofenzívny hráč by sa hodil, hej? To mm -hmm. akože kvítujem, že někoho podpísali. Mm -hmm. Ale kámo, akože spoliehať že Werner ti bude dávať góly, keď on nedáva góly 4 roky? Mi príde jako také doznaivné. naivné. Zároveň, mm -hmm. ale musím dodať, že já ja verím posteko lebo my sa zatiaľ jeho práca páči, ktorú tam odvedel za pol roka. Čiže uh -huh. na jednej strane som taký, že. OK, že tak je to možno manažer, ktorý z neho bude vedieť niečo vytrieskať. Uh -huh. Ale zároveň, keď sa pozrie na tú históriu výkonov, ktorú má Werner, na to, čo predvádza v tom Anglicku tak jsem taky, že ty kokos máte tu mesiac, kterou máte 4 zápasy nebo 5 v rámci Premier League o které vás čekají. Mm -hmm. A se někdy spolehat na, na Wernera... Ne, nevím. já jako ch chápu, kam ti míříš, ale zároveň já neberu jako Tottenham jako klub, který by se měl měřit s tady těma top klubama. Jako je mi jasný, že by měli mířit někam na nějaký třeba šestý místo Tottenham. Ale nějak to ale o top štvorku? No jasně, ale to je podle mě jako nereálný úplně jako ta top 4. Mm -hmm. Jakože to, jako že za mě nemá jako na top 4. Jo, takže, takže samozřejmě, kdyby jsme to brali tímhle, tímhle jako úhlem pohledu, tak samozřejmě, kdyby prostě do United přišel Werner, tak si řeknu, že jsou blázni. Chápeš? No. Ale já neočekávám, že mají jako stejné ambice. Mhm. Mm Víš, jako jasný, Unity se teďka nedaří, má špatnou sezonu, ale neočekávám, že má jako ambice jako Tottenham, víš. Takže, takže, já to beru tak, že jako stylisticky se tam mega hodí. Myslím si, že by tam fakt mohl být úspěšný a jestli někde, tak, tak právě v tom Tottenhamu, kde na něj ani nebude tak extrémní tlak, jako by byl v Chelsea, v United Arsenalu a tak dále, bude tam mít fakt klid na, na práci nebo na svoje výkony na hřišti a mně se ten fakt líbí, jako já už jsem udělal přes uh, nějakou tu spekulaci, od začátku říkám, jest, mega mi tam sedí ten hráč, jakože fakt, fakt jo, takže... Jako mě sedí, ale já, já se prostě obávám, že za ten měsíc prostě nepotáhne tak, jako Sony, to asi se zhodněme, že nepotáhne no, jako Sony. No jasně, Sony. ale ty, to kámo, víš, že jako když... Uh, by se nám zranil Bruno, například, nebo kdyby nám Bruno odjel tady na azijský pohár, samozřejmě čistě, kdyby prostě reprezentoval nějaký, nějakou azijskou zemi, odjel mm. na azijský pohár, tak v životě nepodepíšeme hráče kvalit Bruno kvůli čtyřem zápasům, přece. To je prostě nemožné. No jasné, ale víš, víš, oni, oni, jako že. Oni to nepodpisovali iba kvůli tomu, oni toho hráče potřebovali tak či tak, věš? Já vím, ale jakože hráč typu s, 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 Sony prostě stojí 100 míčů. Mm jako za mě, víš ko, koho vlastně, jo? Můžem se bavit o tom, o tom Tounem, ale ten prostě taky, nechtějí ho prodat. A to je hrač, který, víš, a, a kdy, nebo takhle, dobrý, kdyby přišla na 80, to samozřejmě prodaj, ale kámo, chceš ho za 80, to bys byl fakt magor. To, to je, no. víš, to je jako okamžitě Oldový berš radši Wernera za na hostování, kde ani nemáš jako nutnost ho kupovat, takže nevím, mně, se, se, to fakt líbí jako ten přestup. Já, já, líbilo by se mi, kdyby přišel ještě někdo do Tottenhamu, ale přijde mi to jako, jakože fakt, i ta cena, mě prostě se fakt líbí ta cena, no. Mm -hmm. Takže Máme tak. Máme tu no. aj nějakou takovou, že, uh, hypovačku na stálku s Wernerom. No. Tak <laughs> vedeš mu na nějaký počet gólů, protože jak je se pojďme, no. no? Ko kolko si myslíš, že do konce sezóny? Máme polovici sezóny, můžeme nevím, po, po, podle mě třeba pět dá. <laughs> tak v hrozně málo, kámo. No není, tak jako je to 10 za celou sezónu, tak jako by to za mě není málo, jako v Lize, když se budeme bavit. Ty, tak jsem čekal, že pojede aspoň taky, že 7, že dá 8. Tomu, tomu, se zase nevěřím, to, to by musel chtít megaformu, jako v Lize třeba, jako že by mm. dal tolik, to, to by byl pak extrémně pozitivní přestup, protože když to vemeš za, že za vlastně to je míně jak půlka sezóny už teďka, že jo, už máme půlku ledna za chvilku. Takže... Ale počet zápasů myslím, že je 20 aktuálně, ak se nemýlím. Ano, 20. 20 jo, takže, tém. takže chybí 18 do konce, jo? Ano. Že, že Zápas za poloví, co jsme do konce No, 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 takže kámo za mě, kdyby dal jako 8 gólů, jak je to extrémní úspěch, že to máš 16 celkem, to už je skoro na 20 v lize, ale jako když dá někdo 20 gólů v lize, tak už to je masakr. Potom když dá někdo 15, tak už to je jako hodně úspěšný. Tak pojďme to že... gólů. No, ty to praví, že dá 6 a já, že dá méně jako 6. No, tomu nevěřím, kámo. Tak jako kámo, u, Antony, u Antonio, jsme se vsadili, že dá 3, vole, nebo že dá 2 dokonce, vole. <laughs> tak ale, Takže, víš, jakoby... Werner je, Werner hráč, který je do poměrně fungujícího týmu, Víš, to se tam určitě jo, no, pra, na právě, no 5, to je šest. skoro, to je dvou a ne vole, 6 je trojnásobek toho, co má dát Antony, to ne, to je moc. Na 5 na bych mu i věřil, že 5, 5 tam, podle mě. no, já věřím, že, jako, že, tam může no. nějakou tam ušmudlat těch 5, no. no. S těmi zraněmi, které má to ten tenhle... no tak stávka, mm. nič horší. Nevadí. <laughs> Každopádně, jinak je velmi celkom hež, že vtipné, možná skoro smutné, že když si vzpomeneme, že keď Werner prichádzal do Chelsea, tak on tam měl mm -hmm. 78 gólov za 127 zápasů. Mm -hmm. A fakt my si všichni mysleli, že to Werner totálně ovládne v tom anglicku. Yep. A vidíme, že, že to neovládlo, a potom vlastně ten návrat do toho Lipska byl taký Taký všelijaký, no. V této sezóně tam vlastně odohrali iba 8 zápasov mm. a to má být i důvod, že proč vlastně chce odísť. A přiznám se tomu, tam som tiež trošku skeptický, lebo ty si to mi povedal v úvode, že do rotace. A mm -hmm. hlavním důvodem, proč on má ísť do Tottenhamu, je vlastně to, že on chce jít na Euro a chce hrávat. Ale přiznám mm -hmm. se, jsem ja skeptický, že jaká bude jeho minutáž. Víš, že či. Kámo, já ja si myslím, že bude hrát jako dost, protože on může hrát i z že jo? v tom 4 3 může no. hrát útočníka a vlevo a jaká je jeho konkurence, tam je jenom Sony a Richarlison a je tam ještě někdo? No jako na hrote místo Sony nemá šancu, lebo Sony hrává pod postekogulom v víme na hrote, tam jednoducho no, nemá šancu Sony nebude střídat, to no. nebude, nehrají Evropu, nehrají nič, Sony střídat no. nebude na hrote a potom jedině zleva No jasný, ale tak jako no, ale tak zleva jako kdo je zase jeho konkurence zleva když to tak vímeš Tak ten Richardson teoreticky, no. ten má teďka dobrou formu, ale jako já jsem přesvědčený, že jako třeba Werner je lepší jak Richardson. Teoreticky tam může být ten Brennan Johnson nastoupit. A tak to... ten hraje zprava většinou. No, ale víš, potom zpráva že aj Kulusevského například. No, dost je to mm. tými zraněními, ale jakože no, jestli, teoreticky no. Loselzo tam vie zahrať, který tam už hrával. Jakože máš Hodně tam nějaký teore... Hodně teoreticky, ale no, jakože... Mm. Mm. Nevím, já jsem víme, skeptický voči mm. voči, přiznám se, voči tomu Werdrovi, nevím proč. Podle mě hodně rozhodne, jak se mu povedou tyhle čtyři zápasy. Mm. To si myslím, že je to bude hodně, že jasně, pokud v těch čtyřech zápasech bude hrozný, tak je dost možné, že se dokonce z toho ne nezahraje v uvozovkách, nebo že bude prostě náhradník a, a nakonec ho nekoupí. Ale podle, pokud se mu v těch čtyřech zápasech teďka povede nějaký dobrý výkony, a to ať už v gólově nebo i co se týče nějaký práce pro a tak tak věřím, že, že tam nastupovat bude. Hlavně já mu asi jako hodně fandím, že to je takový, já ho mám rád prostě. Takže mm -hmm. takže je to máme i tu taky a... jakože point od Hejčela, který povedal, že vlastně Werner není ani v základě v Lipsku a že teraz by mal jít do, do Spurs a hrát tam jakože v týme, který má ambice a potenciál být v top štvorké, že to je těž také, víš, že No stojí hmm, ale za, za mě nějaký... prostě nebudou v top 4 vůbec, jako té, to si klidně vsadím, že to nemůže nebude v top 4. Že nevěříš, že ani tu Aston Villa dokážou preskočit? Lebo za mě, mě, mě zvládli celkom to obdobě uh, bez toho Medisna, a tak dále, on se už vrací a víme, že ještě má Nevím, nevěří, Nevěřím tomu, že budou v top 4, protože furt, jako jasně, možná je naivní myslí, že se vrátí United, ale může se vrátit United, uh, může se vrátit Newcastle, který bude bez evropských pohárů. Za mě je tam spoustu jako dalších týmů, kteří se do nás toho nás můžou kom. vrátit. To jo, ale, ale tak klidně pojďme do sásky, já nevěřím tomu, že to nebude v top 4. No, tak to je zase těžko no. Ale minimálně, no, kámo, oni budou bojovat. A tak ať bojujou, vole, jako Arsenal taky o titul a nevyhrajou ho. Garzónu <laughs> <K> <laughs> se dostaneme za chvíli. No. Oh, no. Jako ale ne, no, za, za, mě, za mě to Tottenham nebude prostě v top 4, já jsem tam fakt úplně přesvědčený, mm -hmm. takže klidně, klidně, jsem open, open tu sáska. A víš co, pojďme do té sásky s tím Wernerem. já jdu do těch pěti gólů, že jich nedá. jak to je trošku také mm -hmm. okoreně. Ne? ne, nejdu, jdu radši do, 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 do Ligy mistrů. <laughs> <laughs> tak to, tam zase nejdem já, takže někdo do té stávky Saka. Werner 5 gólů? Ne, já bych chtěl radši tu Ligu mistrů, to, tom, o tom <laughs> jsem fakt přesvědčený. <laughs> já, tak tak víš, ne. <laughs> Ne, Já už no, to píšem, tu stávku s tím Wernerem. Ne, nesouhlasím. Ne? Ty, ne? Ne, ne, ne. ne, ne. bojoval za těch 5 gólů. no, vieš, ale jak, pak, jak, pak, jsme, <laughs> protože pak, jak jsme o tom kecali, říkám, kurva, co, když nebude hrát <laughs> u píči? No, právě <laughs> Takže, běžem, no. no asi no. ne, fuck it, fuck it, kašlem na to, jakože. Ty jo, práže, no. politik. No, yes. no, byl jsem přemotivovaný na začátku, že říkám, No, potřeboval bych, no, asi, asi fuck it, asi kašlem na to. Ako, ja, ja si právě myslím, že, ako, ako že na jednej straně verím poste Gulovi, že je to možno ten mm. manažer, dokáže z něho vytrieskať, jakože fakt niečo dobré. Na druhé straně, mm. strane, keď sa fakt pozrie na tu historii výkonov a že verne prostě fakt 4 roky prostě tie to je pravda, to pravda, Tak jsem taky skeptický. A viděli čo to bolo v tom Anglicku, že akože prvá sezóna ešte nejaké body nachytal, ale akože on, on pálil nemožné veci. No, extrémne. A teraz zrazu no, prostě príde do Anglicka, a zrazu bude dávať góly, že zrazu dá, nevím, já jsem taký, že že možno keby tam ten Sony ostával v tom týmu, a si poviem, že OK, tak Werner prichádza vyslovene na rozšírenie kádru, tak povím si OK, ale keď si povím, že on mm -hmm. má vlastne mesiac a pol ťahať to tenhem ofenzívne. A jsou to jenom 4 zápasy, že to je fakt malinko. jako. No to je celý mesiac, to je 12 bodov, víš, A keď ja zase mm -hmm. hovorím o tom, že majú nejaké ambície bojovať o top 4, tak 4 zápasy, 12 bodů, to je v boji o top 4 dost, víš. No, jako jasný, že to je hrozně moc, Samozřejmě by to mali ostatní. Hej, to, mm. to, to je samozřejmě uh, těž dôležité povedať. Jinak, co uh, se týká uh, <coughs> toho, jako se pově, uh, Tottenhamu ještě, tak tam aktuálně teda se riešil ještě Dragusin, akurát těsně před podcastem, teda Vyzerá, že to padlo a že nakonec Radu Dragusin půjde do Bayernu mníchou, že to je to také posledné zprávy, okay. čiže Tottenham vlastně toho stopéra, kterého uh, už vyzeralo, že získají, že nakonec ten Neapol porazili v tom súboji. Nakonec to vyzerá, že Dragusin teda půjde do Bayernu, tak vidíme, po kom teda siahne. Uh, Což jako když se rozhoduješ mezi Bayernem a Tottenhamem, tak máš asi rozhodnout to třeba za minutu a půl, No. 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 to je jako není moc jako výběr, no, to je jasný. A hlavně to ten. Tému... i když i když na druhou stranu, otázka je, jestli tam bude hrát, jo, to je druhá věc, no. no tam ta konkurence v Bayernu bude jako obří, no, to je zase druhá věc, no. Tak v Bayerně nehrává ani Deli, který byl minulé sezóně nejlepší no. hráč Bundesligy, věš? Hmm, to je vlastně taky ale dobrý úhel jako pohledu. Jako, že když se, když ti řeknou tak, že v obou budeš hrát základ, tak samozřejmě že jdeš do Bayernu a vůbec neřešíš, protože ten klub je absolutně jinde oproti Tottenhamu. Ale na druhou stranu, jako zase v Bayernu, tak konkurence je fakt obří. No. To mě už by dával vlastně si, ale on je za dobrou cenu, on je za málo, že On Nějak okolo 30 to bylo, ne? No za 30 zaplatil Bayern no, aktuálně, no, co se hovorí. Kámo, 30 ještě je, je to mladý týpek, takže jako z Baer, ze strany Bayernu to dává mega smysl. Při nejhorším dopadně jak Gravenberg. Nebude hrát, ale stejně odejde třeba za 35. Mm -hmm. To je podle mě nejhorší možný scénář, no což jako je vlastně skvělý, že jo? Ako je, no, ale jakože ta minuta, až tam bude, no nevím, jako já jsem mm. taky... Jako z, z pohledu Kevnický. Bayernu myslím, že je to skvělý, od a no. nejsem si jistý z pohledu Dra Dragusina, no, to už je druhá věc. Mm. On má vlastně ještě ponuky, aby jsme to nějak uzavřeli, tu tému stopera, tak má tam vlastně ponuku od o Neapola, která se řešila, a potom od Tottenhamu, my jsme si tak tu na Discordě robili srandu, že už týden se písalo, že Dragusina Spurs, že prostě Fabrici to hypoval každý den čtyřmi príspevkami a nakonec Mega. v průběhu pár hodin to zřejmě vyzerá, aspoň v posledním momente, my to nahráváme vlastně v pondělok v noci, tak to vyzerá na, na Bayern Mníchu nakonec, uvidíme samozřejmě jak to dopadne, ale aktuálně to teda všechno nás většuje, že teda stoper do Spurs, že možno mm -hmm. přijde, ale nebude to Dragusin, uvidíme, yeah. či tam ještě se vyťahne nějaké meno. víme, že ještě předtím se rozprávalo o Todybovi který by měl 140 40 milionů a měl by být k mm. dispozici. to by bylo taktiež, by som povedal, že skvělé no, to by extrémně extrémní posila, jako no. No. Co týká potom prestupu, tak budeme ďalej na hero rozoberat ještě Gimareša, Filipsa, Sanča, Lautara, Erika Dajera, který tiež možno půjde do Bayernu, aspoň se to píše. <laughs> Uvidíme. Takže když přijde Dragusen, tak už na No, tak už išle je řeči, že by vlastně Dyer mohl přiznat na, na tu šestku. <laughs> <laughs> a to, by bylo velká věc. kámo, ty byla obrovská. Tam představím, věc. že, že, že jde střídat střílat a tam přijde Dyer. Ty krávo. <laughs> tak to je Já bolo. to hrozně chcem vidět. Já jsem hrozně vidět. víš, prostě, kámo, že Harry OK na Eric Dyer, prostě prýk do Bayernu Míchou. Ty krávo, s tou jeho velkou hlavu. No. <laughs> Hmm, tak to, to, bych si přál taky, no, klidně. My, my, to hypujeme na Discordě fakt už asi 4 dní. Fanučku a Barnu tu mají <laughs> depresie z toho kámo, úplně my se jim nehoceme. <laughs> yes, no, ale to můžeme. sranda, no. Kámo, Erik Dyer na v Barně Mnícho, to chceš vidět prostě. <laughs> víš, pálhyně nevyšel v letě? Tak přijde Dyer. Ale víš, jinak sranda, že normálně Fabricio no. Romano napísal, že vlastně Dyera chcel Tuchel už v letě. No. Ale že se nedohodli na osobných podmínkách, lebo chcel Dyer vlastně kontrakt do roku 2026. Aha. Akože na 3 roky. A Bayern mm. iba na 2, myslím. To je blázen. Ale chápuš, aj, aj z pozície Dyer, a víš, Bayern Dyer, ty hraš ani spurs a ty poveš, ale já jsem trojročný. <laughs> a oni Té dáme ti iba dvoj. A Dyer, ne, já nejdem. <laughs> <laughs> jo, to je šílenec, no. vědět, že je úplně mimo. No. Mm. A inak, dneska inak padla velmi dobrá uh, On dneska včera vlastně Fabricio, ty jsi tu už spomenul, že United a Werner by nedávali zmysel mm -hmm. a mě to tak pobavilo trošku, tak ja jsem to tu na napísal, že dôvod, prečo vlastně United nešli po Wernerovi, lebo byla to téma jeden čas, že by ho mohli koupit, protože mm -hmm. finančná fair play zřejmě Manchester United nedovoluje velmi manipulovat na trhu, hovorí sa o tom, že je tam 30 milionů v rámci finančný fair play, potom nějaké tie skeptické uvahy hovoria o tom, že tam vlastně nie je nič. No hmm. a ale dôvod, ktorý napísal Fabricio, že Manchester United tiež zvažovali Wernera jako možnost, ale potom se rozhodli že zrušiť ten záujem, alebo akože ne, tam nejakú ponuku za neho, pretože zatiaľ nemajú jasné, akého hráča chcú. <laughs> to, to, to mě tak akože veľmi potešilo, že... Máme je, to je hodin. podle mě najväčší pravda, co napsal Fabricio za na poslední dobu. <laughs> Toby kam si... to, to já bych nevěřil ničemu víc než že neví. To byl mi nejlepší popis. JSK, ale to úplně To mě jako, neví že... vůbec nic, no. Já to strašně pobavilo, že rozmýšleli nad ním, ale potom se rozhodli, že ho nekoupí, nebo mm. vlastně ještě nevědí, jakého hráča vlastně chcou, jakože ty politický. Yes. Mm. Mm. výborný. <laughs> A to sedí na Manchester United. Jo, úplně. Úplně to, to koupí sedí. Něko na něko poslední den přestupáku přejít. Tak mi Migala. <laughs> Comeback, igalo? Yes. 2024. Ne, ale mám tu ještě tak akože napísanou v rámci té témy Wernera uh, ještě jednu vec. A to mě tak celkom zaujíma, protože tě s tím vyběhol Fabricio posledné dva dny. Nevím, on tak z ničeho nič to vyťahol. Čo by si vrával na Dybalu hmm. za 12 milionů? V tejto situaci, hmm. v které je United. Já ho nechci. Kde by hrál, kámo? On je prostě desítka. Já ho fakt nejde. Kámo, kdybychom neměli Bruna v týmu, já ho chci, ale já ho chci na desítku. A nahoru, já, kámo, kámo, bíž, na, ale, ale, Ježíši Kriste, falešný devítky, jako, kámo, když máš falešnou devítku, je potřebov, aby dávali goly křídla. Koučekává, že on se bude stahovat a bude tam nabíhat jako Antony za, za obranu. Ne, Rashford. No, super. Takže ne, já, já. ne kámu, já úplně vidím, jak by to skončilo. On by, jakože takhle. Vlastně ve finále i jo, protože by aspoň mohl hrát zprava místo, místo toho skurveného Antonyho. Takže já nevím. Ne, to je fakt, as... nechci ho, nechci ho. To by bylo fakt jenom takový, že nenávidím Antonyho, takže nechci, aby jako hrál vůbec za nás. Takže asi kdyby takhle, tak radši ať tam hraje Dybala, který aspoň může kopat rohy. A než, než prostě, aby tam byl Antony, ale ve finále ne, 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 nedává to smysl ten přestup, fakt on je, on je prostě výborný do, do dvoučleného útoku nebo jako desítka, to jsou fakt posty pro divalu, v tom je skvělej a na tyhle posty je výborný hráč, ale jakoby my nehráme na dva útočníky. No ale kámo to je jakože kam s ním, to je ten největší problém. Víš, jakože kopíš ho za 12 milionů a odehraje 5 minut, protože tam je Bruno, anebo bude hrát v útoku nebo na křídle. Já, já bych samozřejmě takhle, pokud to má znamenat, že Ben Hart by to byla ho, hostovačka. Okay. No, ano, na hostování 100% nechci. Mm -hmm. Ale na hostování nám ho v životě nedají, to je nesmysl. To je, no, já to je nesmysl, no. To je úplný nesmysl. A, a víš, že my, když ho koupíme, tak já sice budu, on určitě bude lepší než Antony, to je jasný. Ale co je problém, že my v letě nekoupíme nový pravý křídlo, chápeš? To zase bude, mm. pak tam bude rok s Dybalou, který samozřejmě je lehký upgrade na té pravé straně, ale prostě jako. Víš, co tam s ním, nechceš ho tam ve finále, stejně bychom potom řešili a zase bychom rok tam byli s ním a říkali bychom, ty krávo, pod pravý křídlo, že Dybala tam nemůže hrát, je, to je šok. Ja sa len snažím akože aspoň někoho nájsť na ten rodú útoku, no koho by mohl ten United zobrať a ten Dybala, no nevedel som doteraz, že ta výkupka je stále platná. je uh, jenom Fabricio, do polovice januára. Do polovice januára. Fabricio s tím prišiel vlastne teraz. Ako v leke viem, že to bolo, akože, to sa o tom yeah. písalo, no ale nevedel jsem, že to znova naskočí v januári. A priznám sa, ja já už som tak frustrovaný, že já ja sa snažím silou mocov aspoň niekoho nájsť, lebo ku všetké úctě, akého útočníka by si si do Manchester United? Protože my jsme dali 70 milionů za 20 roční talent, kterému teda veríme, že bude dávat góly 10 rokov. Tak se to prezentovalo, že konečně jsme koupili mladého talentovaného útočníka na dlhé obdobie a že nelepíme to žádným Ronaldom, nelepíme to Cavanym, nelepíme to žádným Igalom, Weghorstom. Fakt jsme dali dôveru obrovskou dôveru do ruk Áno. No, který ale góly nedáva. dal až jeden zatiaľ v Premier League. A jako celkem os... jich dal šest nebo 7 ve všech soutěžích. Dobře, v Premier League jeden, Luky. Já, já chápu, chápu, ale jakože není to tak, že by dal jeden gol za celý rok, prostě jako myslím, že dával jeden i v FA Cupu nebo v nějakém poháru. Tak jako něco tam podával, má, dobré, ale... Jako v, li, v Lize mistrů má 5 plus 6, má buď šest nebo 7, což jako samozřejmě není top, ale zároveň to je jako, víš, že když podáš, že má jeden, tak je to opět jako to vypadá, že je retartek Antony, že jo? Tak ale v Premier League je to málo, to si jakože povedzme. Nej, ne, jednoznačně, to já jako vůbec nezastírem. Samozřejmě, že to extrémně jako málo, to je jako jednoznačně. No právě, ale, ale o tom ale... Ide, že, že vlastně k němu my potřebujeme tým pádom zkuseného útočníka. Lebo nám mm -hmm. se nil kupovat další talent. Čiže my Určitě prostě ne. musíme opět najít někoho zkuseného, který tu má aspoň ambiciu dávat nějaké góly. Určitě. Jako, Ta... jako za mě osobně, abych ani útočníka nepřiváděl, já chci pravý křídlo? To je jakože můj podle mě jako větší, nebo to, co já bych si představoval. Já, já podle mě mi nepotřebuji útočníka, protože se po sezóně vrátí Greenwood. Ty si myslíš, že se vrátí, fakt? Hmm, tak jako kámo, v tom chetafemu to nějak tak relativně jde, teďka sice dostal redku, ale já počítám s tím, že se vrátí. Na hrot, alebo na pravé krídlo? Hmm, podle mě oboje. Jakože primárně bude hrát vpravo, ale ale otázka, jak to půjde Hojlundovi, podle mě on může hrát oba, oba posty, je to úplně jedno, on je, on je jako top na obou, nebo aspoň byl mm -hmm. jakoby v tu dobu a evidentně teďka kámo nehrál fotbal, přišel do Chetafe a prostě jako nehraje tam vůbec špatně a hraje v týmu, který je jako úplně mimo. Jako mm -hmm. nehrá špatně, to je pravda. Má tam myslím 3 plus 4, nebo, nebo 4 plus 3, nebo něco takového za, za pár zápasů jako a v týmu, který jako je úplně mimo. Ako to je pravda, no ale... No. no jako, skeptický, no, A ja... Já... sa vráti, no. No, je to samozřejmě otázka, jestli se jako vrátí a už tam byl nějaký zájem i atletika nebo něco takového jsem četl, že jo? No, taky půvárnější zdroje o tom rozprávali, no. že v raji je tam nějaká ponuka, no. a je od Chetafe v raji, že v ráji to i zamětli Manchester United, ty, ty ponuky, Hmm? Takže toto dává možná nějakou nádej, že OK, že se vrátí hmm. on, ale. Já, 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 já to, no, já si myslím, jako že... nebo proto ani já, já jednak věřím tomu Hellundovi, mně se jako herně líbí, podle mě není jako jasně, že je problém i v něm, to je jako bezesporu. Na druhou stranu, podle mě ta podpora pro ně je hrozná, ta záloha je úplně v kundě, to vůbec nefunguje, kří, křídla mu nevytvoří vůbec nic. Iba Bruno tak... vlastně vytvára, on tam má největší no, v Premier League. No jak Bruno je výborný, ale to je fakt jediný hráč. ví, že Jasný Garnáčov má nějaký záblesky, ale určitě nemá skvělou sezonu Garnáčov. Ani náhodou, má poslední měsíc, nemá. má skvělej. Mm. A do, do posledního měsíce byl taky tragický. A o Antonem se ani nemá smysl bavit, ten, ten týpek má rok 0 plus 0. To je absolutní traget, to je jako úplně mimo. A uh, uh, Rashford Ra Ra má tuhle sezonu taky hroznou a Garnáčo má měsíc dobrý, víš, tak jako ono to taky je prostě pro něj těžký, jakože my toho Hojlunda kritizujeme a, a, zaslouženě, na druhou stranu on má prostě nevím 6 nebo 7 gólů, což je víc než všichni ostatní ofenzivní hráči dohromady. Víš, jakože a furt je tomu týpkovi 20, a samozřejmě furt je to extrémně málo, já vůbec ho nezastávám, že by to bylo nějak top, ale furt má více Crashford, Garnáčo, Antony dohromady, minimálně tyhle tři určitě. Proto se snažím jako nájst prostě hráča, který mm. by byl prostě a mohl by tam přijít. Já, já si právě nemyslím. Mm. nápadlo mm. mi ten Girasi zo Stuttgartu. Asi niekto, asi já někto. Já vím že podle mě ten, ten Girasi ti to nevyřeší, to je prostě útočník. Já si myslím, že mě vydávalo větší smysl, kdyby přišel někdo někdo prostě ideálně na hostování, protože po sezóně se nám stejně vrátí Greenwood a, a nebo když už na přestup, tak aby to bylo pravý křídlo, no. A nebo zkusit dát větší prostor tomu Amadovi. Jako já mu ne zas tak úplně jako moc nevěřím, ale dal bych mu aspoň šanci a chtěl bych vidět, víš, že bude hrát 3-4 zápasy, 5 zápasů v řadě v základu a zkusit jak, jak mu to jako půjde, protože potenciál z té druhé ligy jako měl, tam se mu relativně dařilo, měl tam dobrý čísla, hrál tam dobře. Teďka má, podle, on má podle mě čas půl roku, v momentě, kdy se Greenwood vrátí, jak se vůbec nezahraje. Ďalšia vec potom, ktorá tu je, že my takto útočníka ne budeme riešiť, keď se teda správy o tom, jo, jo. že idem dať Marcialovi nový kontrakt, lebo už je to tu no, prebehlo, tak. aj ten hák to povedal, je, že vlastne jednajú interne, lebo my jsme vlastne aktivovali klauzuly Lindelofovi, Hannibalovi, Fan a no. teraz se rieši varán a Marcial a povedal, že sa to rieši interne s nimi, že prebiehajú rokovania. Kámo, to je neuveriteľný, že... že vůbec začínají rokovat s tým Kriplem. Kámo, to je neuvěřitelné. Si zober, že prostě on je čtvrtý nejlepší platěný hráč, má 250 tisíc a my tu jdeme asi, asi, alebo minimálně to zvažujeme, že jdeme uplatňovat opciu. Že neuvěří, oni s ním vůbec nevěří. jednají, kámo. Já ja, ja tomu nerozumím. Hey, šápu, vlastně ale to je jako prostě opcí. tam v tom klubu jsou úplně všichni mimo jako to se vůbec nedivím, to je úplně banda idiotů. Kamu jako z jakého důvodu si myslíš, že, že jsou takovou dobu prostě mimo přesně kvůli takovýmhle rozhodnutím, že vůbec hmm. uvažuješ nad tím, že až Marciálovi, který hrál dobrý fotbal čtyři roky zpátky, je to asi nejlínější fotbalista Po Sančovi, co, co kdy hrál v Premier League. A ty tomu týpkovi chceš dát 250 tisíc po tom co prostě poslední tři roky nekopl do míče a udělal no. dva sprinty za rok. No. Je to absolutně neuvěřitelný, jakože za mě bych nechtěl Marciala ani, aby zadarmo hrál v tom týmu už. Já ho nechci nikdy vidět, ani, aby už za nás nastoupil. Já nenávidím takhle líný, arrogantní fotbalisty. Ekstrete, jako. No. Jako, helečum, Antony je fakt hovnu, ale co mu nemůžu přijít, on fakt maká. On by byl, on jakože, to říkám, vole, on je, on je výborný obránce. Jo, on, je, on, je vý, on, byl výborný wingback, kámo, ale fakt, on je fakt pracovitý, to se mu nemůže vzít. Já ho fakt nemám rád, ale co mu nemůžu vzít, je pracovitý a tím si mě, tím aspoň trošku si mě jakoby získává, že fakt je pracovitý, on fakt maká, pro ten tým snaží se, sice jako fotbalově mu to nejde, a je to úplně příšerný, jako střílí, když prostě střílet nemá, protože prostě neumí střílet, tak by střílet neměl, že jo, stejně jako Smalling prostě nestřílí, jak nemá střílet ani on, ale... Smoling... Ale, ale minimálně... No, tak taky nevidí Smolinga, že by, že by dělal přešlapovačky a pak stříl, že jo? Protože evidentně ví, že na to nemá, že jo? Tak proč by Antony střílel, když evidentně vidí, že, že, prostě netrefil za rok bránu ani jednou? Víš, tak jako to, to pak, no. Takže, takže tak, no. takže. Ale co mu nemůžu vzít, tak je minimálně to, že maká. Ale Antony ten nedělá vůbec, jako Marsial ten nedělá vůbec nic, to je jako úplně k ničemu hráč, to je úplně k ničemu. Mně mm. se chce věřit, že právě Marcelovi ten kontrakt nepredložíme a potom právě budeme muset někoho zobrať na ten hrot, podle mě. Ale pokud se nevrátí ten Greenwood, že jo? Mm. Víš, to je za mě jako podle mě jako nejlepší možná Že ty varianta. Si v poho Že ty si byl v pohodě, vím, teda jdeme tak do budoucna, nevíme, co mm -hmm. bude za půl roka, kdyby mm -hmm. jsme šli do další sezóny, v aktuálnej situáci mm -hmm. s hrotmi Hojlund Greenwood? Úplně. Odvážné. Aspoň teda mi to tak připadá, přiznám mm -hmm. se. Jo, jo, jako je to odvážný, ale za mě úplně v pohodě, jako v naprostý pohodě. Já, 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 protože já si pamatuju, jaký Greenwood byl, Uh, vím, že a to nehrá Zpátky. Já vím, ale on teď dokazuje, kámo, že jako není jako žádný marňák. Víš, že prostě Ako dokazuje, kam... že, že to nezabudl úplně, ale jako, že no, zase do ale, španělské ale... ligy a neovládol ju. No to ne, ale kámo, ten jak dva roky nehrál fotbal a teď, když se jako rozehrává, tak jako není vůbec jako špatnej. A od by si jsou vlastně ty věci, které tam vlastně byly mimo fotbalové? To už jsme řešili, kámo, jakože samozřejmě, že se mi to nelíbí, ale je to asi tak, víš, že kdyby, kdyby jsme byli v pozici arzenálu City Liverpoolu, tak bych ho nikdy nechtěl v našem týmu už. Mm -hmm. Jenomže my jsme uh, tak tragický tak zoufalý a ten klub je tak na rozpadnutí, že bych chtěl asi, aby za nás hrál. To, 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 co jsem říkal už jako předtím, že prostě jsme hmm. v tak zoufalý situaci, že prostě musíme přijmout uh, i, i něco jako takového. No. Hmm. A evidentně klub už to udělal, když mu nezrušil smlouvu. No, asi mu nějakou šanci teda dali. No. Jo, klub už to přijmul. Prostě, že kdyby to nepřímuli, tak uh, mohli mu zrušit smlouvu. Mhm. Mm -hmm. Pojďme ještě k těch útočníkoch, tak presedláme teda na jiný klub, no a aktuálně teda v kríze pokračuje Arsenal, který teda z posledných 7 zápasov vyhral iba jeden, vyhral proti Brightonu 2-0, jinak sa dost trápí, hlavně strelecky, Toto se mu dost vyčítá, víme, že aktuálně teda neskórovali ani proti, proti Liverpoolu, kde si vypracovali XG 1,89, právě Jenom... o No, so, sorry, jenom do toho skočím. Uh, já jsem teďka, mi vyskakuje furt týpek na TikToku, kolik vydělávají který hráči, ale uh, víš, kde je hráč Arsenalu? Netuším. Si typni. Můžete i vy do komentářů. OK. Nejlepší platený hráč Arsenalu. Pr první dva jsou dost zajímavý. Jezus bude první a druhý bude. Jezus je druhý. Saka že je, Saka je myslím čtvrtý nebo pátý, nebo ještě níž možná. Odegard je čtvrtý nebo pátý, Saka je ještě níž. Okay. A nejlíp placený hráč je Havertz. Máme to jako overené, či máme to iba z TikTok zdroje? Mm, no, mám, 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 to jakoby jenom od toho týpka, který vlastně takhle vytahuje platy všech hráčů. Ale najdu ho určitě, protože mě vyskakuje jako non-stop, mm. Takže není to jako nějak, že nějaký brutální zdroj, ale jako on vyloženě už mi vyskočil asi u deseti nebo u 12 klubů, kde právě vytahoval, vytahoval, zdroj vytahoval ty platy a nevím přímo, z jakého je to zdroje, ale můžu to zjistit do příště. Ale jenom tohle mě, tohle mě, pobavilo, že v Arsenalu byl první Havertz, druhý Jezus, vím, že Odegaard byl myslím čtvrtý, a Saka byl snad až šestý, ale co bylo zajímavé, tak... Už jsem to Gio potvrdil, že z no. to fakt vychází, že Havertz je nejlepší platěný hráč. Ok, no a kámo, co bylo zajímavé, takže třeba uh, typně si, kolik má třeba Trossard. Budeme mít hrozně málo, podle mě. Kdy 90? No. Přesně 90, no. Mm. Ale třeba, že Real Nelson má kilo, ty to je halus, že má víc než, než trossard. to je neuvěřitelný, jako. No, my jsme to právě v Slovensku, jsme tu kecali s slapcami. Uh -huh. uh, O platoch, futbalistoch. Tipni mm -hmm. si plat, Odbočím. a pojďme k tomu marznalo ještě. Mm -hmm. Tipni si plat Frankieho Dejonga. No já to jako vím, že jo, takže, protože mi ten týpek právě vyskočil i, i na <laughs> okay. Barcelonu. Pozdravujeme týpka. A já si teďka nepamatuju, jestli to byl De Jong nebo, nebo Leva, ale myslím, že to byl De Jong, který měl 700, ne? Yes. Jo, byl to ono. On, já vím, že jeden z nich měl 700 a že ten druhý byl, nevím, kdo to teďka byl, ale to je neuvěřitelný. No. 700 tisíc a my jsme to i rozoberali, že někdy se hovorilo, nie, že tam jsou také daně a tam jsou také daně. Uh -huh, uh -huh. Pravda je taká, že aktuálně je ten daňový rozdíl fakt, že velmi malý, že nevím, tá, nějaká tá z těch top 5 lík, jak je to tu, budeme asi i mít, no, že má nějaká 42%. Na ty je to skoro stejne. je to fakt je to skoro jako stejně, plus minus 2-3%. Fakt... Koľko? 2% 3 je to plus minus. možno 10 maximálně mezi tou naj, najmenšou ligou a tou naj, naj, akože najhoršou nejhorší ligou a na danej. A mezi kterou je 10. Uh, pu, pu, pu sekundu mi dajte. Premier League má 45, Serie A má 46, La Liga má 52. No tak nie do konce. Maximální rozdíl teda 7 mezi hmm. francouzskou ligou a La Ligou. Mm -hmm. Že La Liga má nejsilnější naj, naj, ty daně. Ne? Každopádně to nejsou mm. také zásadné rozděly, které by nám robili nějaké fakt prostě… To je fakt si... minimum úplně. Minimum, jako minimál, hej, to je minimum, úplný minimum. Ale si zober, že prostě on má tým pádom 350 tisíc v čistom, mm -hmm. to je neuvěřitelné. No, A hla, hlav, hlavně deunga. má třeba trojnásobek toho, co má Pedriš, jo, nebo dvojnásobek. To je neuvěřitelné. Ne, trojnásobek, více k trojnásobek možná ještě, ty vole. Možná i Já teďka nevím přesně, kolik tam bylo, ale vím, že P Pedri nebo Gavi měli extrém, jeden z nich měl fakt málo, třeba 130 nebo něco takového. Mm -hmm. ne nevím, kdo to byl, já to, teď nepamatuju přímo z hlavy. Vím, že tam byl Leva, který měl jako raketu. Zvala dost, byl jako ale není nejlepší platěným hráčem. Prostě mm -hmm. to je platiným, halus, že to no. je De Jong, se nedivím, kámo, že ten z Barcelony nechce jít za žádnou cenu, že je jeho úplně, že sen tam hrát. Ha, za 700 by to byl i můj sen. <laughs> My, ale jemu kámo, už se tam bavili, já mu to celkom verím, kámo. Ne, ale já taky, ale kámo, ale druhou stranu máš sad, kill. Kámo, když, to má mané, ale vole v Saudské Arábii. No. má to taky je, sedm te, kill. Je, kámo, to je nezmysl plat, co on má. Je neuvěřitelný. Ty, ten týpek má dvojnásobek toho, co má De Bruyne. Ty kakas. To je halus, že jo? Znamen, že máš dvojnásobek toho, co Kevin. To, to jako jsme si rozobrali, že Uh, písali lidi a skupině fanškové Juventusu, že Del Piero aky byl srdciar <laughs> a, a potom si zjistil, že v roku 2002 mal větší plat jako Beckham. <laughs> hey. Jo, 2001. jako někdy, někdy ty přestupy tve, nebo ty smlouvy jsou fakt extrémně zajímavé, protože i De jak se dostal na tu extrémní částku, že se dostal třeba na 500 a víš, že byl suverénně nejlepší hráč celé ligy. nejlepší placený mm. takhle. Mm. To Ta je No, že někdy ti ten plat... Mě by zajímalo, jak se De Jongův plat mohl dostat až takhle vysoko. Mě to jako nedává smysl, protože no, a, no fakt to nechápu, jakože vlastně co v té smlouvě musel mít, že se mu to rostlo až takhle vysoko, když přece ho nekoupili s tím, že tady mu devatenáctiletýmu týpkovi dají takovýhle plat. Já vím, že on tam měl klauzul, že v první sezóně měl mít, oni to v barci takhle mají často, že v první sezóně mít a že se postupně ten plat zvyšuje. Ale kámo, 700 je fakt přepal, jako. To je raketa. Je fakt neuvěřitelný, no. Ale zároveň kámo i v tom Arsenal ten Havertz, že má nejlíp, nejvíc placený a má fakt, vor, má fakt raketu. Já mám pocit, že teďka nechci kecat, takže to je snad 280 nebo něco takového. To je fakt randál, jako. A pak jsou tam hráči, kteří jako uh, jsou fakt skvělí, hrajou výborně, mají třeba 130, 100, 140. A to jsou fakt jako, že já teďka nechci kecat, že já nevím přímo, co tam je jako za hráče, ale vím, že jsou to hráči, kteří jsou že úplně jasný základ prostě. Jo, ale jakože Takže... Franky je výborný futbalista, ale zase. No jednoznačně jako že je ale, ale ale zase káme. akože na takýto plat, jako nevím, to za mě za mě akože takýto plat očekává, že ty hráči prostě, nevím, že nevím, že ty hráči prostě dá, nevím, 35 asistencí, ale ako je ja že on patrí k tomu nejlépemu v Barslone, já s tím souhlasím, ale mm -hmm. čisto, Čistě když to budeme porovnávat, je platové podvinky jen v rámci líg, v rámci toho, co mm -hmm. ty hráči tomu týmu dávají. No, Podle mě Franky ne, alebo asi určitě bude byl nejlepší plakený záložník. No to jednoznačně. Teď on má fakt dvojnásobek toho, co Kevin. To je jako vem hmm. si, že máš dvojnásobek toho, co Kevin, a to Kevin ještě hraje v City, kde ty platy jako nejsou malý. No. A má dvojnásobek. A to a to se bavíme, že Barca je v, v krizi, City jsou kritizovaný za to, že nejvíc nakupujou, a Barca ve finanční krizi, a De Jong má dvojnásobek toho, co má Kevin a v žádném případě není ani lepší hráč než Kevin, to je jako absolutně nemůže být o tom ani diskuze žádná. Mm -hmm. Kevin je stoprocentně lepší hráč. No jasné, že prostě vlastně Franky není nejlepší na svém postě, ku všetké úcik, Určitě je? ne, není. Jako je výborný, a není ale nejlepší, nejlepší na svém postě. Ne, ne, určitě nejlepší, hej, takže... V žádném případě. To je jako fakt neuvěřitelný ne, ne, ne plat Dejonka, ale pojďme k tomu Arsenalu, protože to je právě dost velká téma, Uh, hovoril jsem o tom XG, že vlastně, jak se pozrieme na to, tak v posledných teda troch zápasov si Arsenal teda vypracoval XG na úrovni 6,47, dali z toho iba jeden gol. Čo vlastně fanúšikovia niektorí hovoria, že teda OK, že my tu nemáme problém s tím, že, že hráme zle, alebo že si nevytváráme šance, problém máme vlastně s přeměňaním golou. A když půjdeme ještě mm -hmm. do minulosti, tak vlastně zjistíme, že Uh, většinu teda zápasů byl Arsenal v rámci XG lepší, prestřelili Aston 1 1,72 na XG, nedali gol, OK Brighton teda tam to vyhrali 2-0, Liverpoolu mali XG takmer 1, dali iba 1 gól a celkovo prostě fakt aktuálně prostě goly nedávají, ale šance si vytvárají. Mm -hmm. Takže samozřejmě také povím to, Man city riešenie z roka, který za všetko vlastně mohl, mohl útočník a vlastně mm. to, že tam nebol, tak aktuálně se dost potom volá, že Arsenal musí kúpiť útočníka, doslova panika. Mm -hmm. Tak ako to vnímaš? Musí kúpiť útočníka, alebo se vlastně môžu spolíhat na to, čo, na čo se spolíhalo City minulý rok? Tam by som dodal, že možná Arsenal akože mení štýl a už oproti tomu minulému roku je to rozdílné, mm -hmm. ale že je to také, ako to bylo v City, že prostě príde útočník a zrazu bude lepšie? Já souhlasím s tím, že útočník je určitě post, který by měli při prioritně řešit, to je jako jednoznačně, ale to jsem říkal už před jako že se mi nelíbí prostě to, že jdeš útočit na titul a chceš ho vyhrát s Jesusem. Mm -hmm. to, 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 to ale to je to, Ale je to jako řešení těba, že úplně? Alebo, alebo je to taky, že to to najjednoduchší, co můžeš povedat? A to jako... Je to tak ta, jist, ta, kriti ta kritika jsou, by měla jít na všechny, víš, to prostě Saka nedává góly, Martinelli nedává góly, Trossard, víš, to je jako na Odegaard, to je na všechny, Havertz, je jako na všechny, mm. ale ty podle mě bys měl mít v týmu hráče, od kterého očekáváš, uh, že ti dá nějaký jako počet gólu, že prostě budeš tam mít mm. někoho, kdo ti prostě, budeš si jistý, že tam máš Kejna, který ti dá 20, chápeš, příklad. A podle mě jako bys tam měl mít někoho takový, od, koho, od koho víš, že, že, prostě se můžeš spolehnout na to, že dají goly, protože někdy ti dá Golasaka, někdy ti dá Martin, jo, to je hezký, že to rozprostřený. No oni to na je pěkně rozdělené, to je pravda. Jo, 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 a to je hezký, ale... Ale, a, a, jasně, v City to jako fungovalo, že může být tahle námitka, že v City to jako fungovalo, okay. Ale potom ale... z s vyhráli treble, to je zase pravda. Přesně, a pak ale přišel Haaland a najednou vyhráli, vyhráli prostě jako treble a lidi řeknou, no ale Haaland nedal v těch důležitých zápasech gola, jasně, ale jako z Chesu se nedostane žádný obránce strach, Chesu se nebudou nikdy bránit dva hráči. Hálanda hmm. jo. A potom ti tam bude z druhé vlny Rodry, protože, budou, protože o jednoho hráče víc u Halanda víš co? Takže, hmm, takže jako z, za mě určitě. Takže je to řešení jako... podle Jo, já, takhle, já bych to určitě nedělal. Žádná panika, žádný, že teď potřebujeme v lednu někoho nutně. Uh, prostě musí to být správný hráč. Nemůže to být někdo, že za každou cenu teďka někoho, tak tady vyjebeme z toho míču za, za to neho. Jo, to, to za mě jako není. Pokud oni vyhodnotí, že to správný hráč a, a ideální pro ně, OK, neměl bych s ním problém. Zároveň uh, to ale může být klidně úplně někdo jiný, ale myslím si, že by to měl být prostě hráč, který má nějakou historii, že dává góly. Uhum. O art útočníkovi sorry, sa vyjadruje Arteta, lebo vlastně potom zápase s Liverpoolem sa to začalo dost intenzívne riešiť, že vlastne ako keby útočník mal byť odpoveďou na všetky aktuálne problémy Arsenalu. No ale uhum. samotný Arteta bol skeptický a vlastne povedal, že aktuálně uh, aktuálne to nevyzerá na to, že by sme niekoho mali jakože podpisovať a že jeho prácu uhum. je hlavne teda z lepších hráčov, ktorých aktuálne má. No, a asi což tom, ale jinak ne? je přesně to, co on by měl říct, protože on nemůže říct, jasně potřebujeme útočníka, ale teď, teď ho nikoho nemůžeme koupit a koupíme ho až v létě, protože by úplně zabil svoje hráče. On musí Jasné. odpovědět takhle, což za mě je naprosto správně jako od Artety, ale na druhou stranu mu nevěřím, on podle mě toho útočníka jako v létě na milion procent bude chtít. A zároveň co je, je pro Arsenal super? v úvodzovkách Haalanda. Myslím si, dělatku. že jo, že, že, že může přijít, už to bude ten Tony, nebo to bude Osimhen, nebo to bude třeba někdo úplně jiný, ale myslím si, že jako přijde někdo takovej, co je pro Arsenal velká výhoda, oni prostě můžou zpeněžit toho Aha. Jako jeho fakt prodáš za, podle mě, i za 40 míčů, nebo nějakých 37, 6, 5, já si fakt myslím, že on půjde úplně minimálně za 35 míčů. Tak West míčů Ham se hovorí, že by to mohl zaplatit? Právě, a v létě, kámo, když přijde, mm. takže oni dost vydělají na tom Nketiahovi. Tak uh, teoreticky, kdyby chtěli otázka, co s tím Chesusem, že jo, a to si jako můžou nechat, že jo, jako dvojku. No jasně, zpráva a, a může nastoupit město Sáka, který je těžko přeťažovaný, pre, může nastoupit na hrotě, to je jako dobrý hráč. Přesně, jo, jo, přesně, jako squad, squad player, play je vývodou, no, squad player je možná také drsné slovo na něho, lebo fakt Není bude hrát No jasně, ale tak za mě squad jako hraje dost. Jakože mm. víš, že... No, ale zase je to jako, že já ja jsem, jaký pojem squad player, tak většinou myslím nějakého Lukasa Vaskeza. Víš, No. OK, jo, tak no, jasně. Tak, Povězme taky ten náš termín, že první náhradník. OK. Druhý. No, no, no. druhý, no. protože Trossard je lepší. <laughs> takže, takže, takže tak, no, jakože za, za mě Jesus jako hráč do, do širšího kádru fakt super, on byl takhle v City, fungovalo to kámo několik let a on by tam byl doteďka, kdyby mu nevadilo, že je náhradník v City. Mm -hmm. Protože on je fakt jako výborný na tuhle pozici, ale on nemá být útečník prostě číslo jedna, no. Hmm. Co jsme už dávali dávnejšie, že no nevypadá to no. tak, že by Jezus někdy mohl být tým útečníkom číslo, mm -hmm. číslo jedna. Aktuálně vravím, je to velká téma mezi a Arsenalu. No a velkou témou je taktiež teda Kai Havertz, který vlastně nastupoval doteraz na pozici většinou teda toho ľavého záložníka. Včera z núdzecnost nastoupil na Hrote, to je vlastně pozícia, kde nastupoval vlastně posledné dva roky, můžeme povedať, keď tak zaobalíme v Chelsea. No a po tomto zápase s Liverpoolom se něho strhla velká kritika a i ten tábor a zanalistů je taky dozrozdělený. Jedný se ho snaží jako zastávat, druhý ho úplně že kritizují. Luky, adekvátná kritika, ty si už spomínal ten plat, někdo spomínal očekávání, a někteří prestupovú přestupovou Na druhé straně, bychom jsme to těžně skřešili na našem Discorde že za posledný měsíc alebo posledné dva, alebo mesiac, mm. je asi druhý najlepším hráčům Arsenalu asi po Salibovi. No, te, teď, má zrovna skvělou formu, že teď jako je to takový no, možnost, Za mě silné, na, ale... No, skvělý na poměry Haverce, takhle. No to, to, je, to je, dobré. A že teraz, že je to fakt len tým, že hledáme obetného baránka, tak urobíme Haverce, lebo je ho jednoduché kritizovat alebo teda je fakt špatný a on je na vině, že Ako ty vnímáš tuto situaci, lebo já ja se přiznám, jsem ja taky, že 50-50 celkom, lebo na jedné straně, jakože včera spálil šance Saka, včera spálil mm -hmm. šance Nelson, Odegaard, včera všichni pálili šance a nejba Havertz. Mm -hmm. Na druhé straně ten hráč, jako, jako, za to blbo hovorí, lebo poslední měsíc, alebo dva, my jsme ho i s chválili v našem podcaste, a Johnny ho chválil, mm -hmm. ale to také, že mně to stále přijde jakože málo. Na druhé straně možnost tej ofenzívnej šestice, petice aktuálně byl fakt jeden z takých těch lepších, ale prostě stále má velký plat, stále tam teraz iba prí, nevím, taky jsem, že se mi ho strašně ťažko obhajuje, lebo podle mě tam hmm. nie je veľa takových obhajitelných faktů. No jasně, jasně. Na druhé jako straně... Určitě, určitě ten přestup nemůžeš zatím hodnotit pozitivně. Zatím je to těžce tež, negativní, protože stál hrozně moc peněz, má obrovský plat a povedli se mu reálně tři zápasy. Takže zatím je to za mě jako jednoznačně negativní, ale už ho prostě v tom kádru máš, my jsme říkali, my jsme tam v životě nekoupili, jako, že tomu nerozumíme, ale už ho v tom kádru prostě máš a teď s ním musíš nějakým způsobem pracovat, že jo. Mm -hmm. Takže jako samozřejmě, že by bylo lepší mít tam druhého degarda, že jo. Ale mm. jako máš tam haverce, no, tak jako... No, jako já z něho taky ako, nejsem ako vůbec Teraz je, je on ten, který si zasluží po tom zápase s Liverpoolem, keďže víme, že Arsenal teda vypadol ve FKP, mm -hmm. který si zasluží tu bědu, lebo fakt on dostává velkou bědu po tom zápase. Jo, ale kámo to stejný může říct na saku prostě, víš, jako. Mm -hmm. a, a nejenom na ní, ale na ostatní, víš, že není jediný, kdo ty goly nedává. Já, já souhlasím s kritikou na něj, protože mně mě, mě se jako je taky to nelíbí. Prosím? Je to málo. když keď budeme celou sezonu, asi je to málo. Extrémně málo, jako to je jednoznačný přeci. Ale zase jako vravíme, že ten poslední měsíc to nebyla až mm. taká trápenka. Právě, že když už tak měl být jako brutální kritizovaný na začátku, to tam každý chválí jeho náběhy a tam kolik naběhal kilometrů a kramires, jo. Mm. Ale. Teraz ale tomu teď týmu je něco dál, ale zase... Právě, ako, že... no. Nevím, no a za mě jako to, už to, že hraje v útoku, je úplně mimo, že on tam nemá co dělat vůbec. Ale jako, já ja souhlasím s pojmom, že je z velké části taky obetný baránok. Že to je to určitě, hrač, na kterého no, se prostě bude ukazovat, protože jo, jo, jo. stál vela, veľa, zarába veľa, prestupil z Chelsea, kde mm -hmm. se mu nedarilo a už vlastně keď prichádzal, tak to vyvolávalo dost velkou vlnu takej, jak to povedať? Rozporuplných pocitů. Ano, rozporuplných pocitů. I nepochopeně. I nepochopení, přesně tak. Takže... Taky jsem 50-50, nevím, fanušky v Arsenal nám můžu povedať, mm. že... A já asi jsem jak ty, taky jako, že já jsem spíš 60, že špatný 40, že OK, no, jakože... Víš, tak. Mm -hmm. Ale, ale taky jako, že plus minus 50-50, no, že... Mm. A asi si myslím, že je to taky post, který se v letě jako bude řešit. A nebo že tam třeba bude hrát jako někdo jiný. Mě by třeba zajímalo, jak by na té pozici hrál třeba Trossard, že jo? by to mohlo být mega zajímavý ho vidět na týp jako pozici Haverce. Nevím, nikdy, jako vím, že tam nikdy nehrál, to mě jenom teďka úplně random napadlo, víš, jakože... Mm. Tak v souvislosti s tím tam... před pár dňami išla špekulácia, že vlastně ona na Zevertonu by mohl přijít. Čo je hráč, který keď si pověš, že ona na Zevertonu, tak typologicky, nevím, si představí, že mu tam skáče ta lopta. Ty, píču, ale hovorilo jako se, tý, že by přestup. on tam mohl přijít jako fyzicky nějaký hráč, že by ho chcel, to je prostě ten typ, který vyhrává souboje. Já vím, Má ale druhé... jako kde, jako že by hrál tu pozici, kde je Havertz, jo, teďka. No, jako my jsme, my jsme to právě se těž snažili na našem Co? diskodě rozlušit, že čo by se s ním rodilo. No to maximálně jako že backup za... Jako zaraj se, ale kámo, to tam nechceš přece mít. A backup, který víš, že ho nechceš ani použít, že jo. Prostě to, to, bude obří rozdíl, jestli bude hrát Onana nebo Rice, jako. No právě, Protože jako lebo, v Fotbalově že... je to úplně jiný svět, že jo, to už tam dáš radši toho Žoržíňa, který jako aspoň v fotbalově to zvládá. Ako někteří právě argumentovali tým, že no, že se trošku s loptou na kopačke zlepšil a tak, že to nie je tak takový. A kluka, který se naučil zpracovávat. Ale mně to těž také přijde, že uh, že ako na ty souboje je fakt vynikající, jako tu klobouk no, dole, jo. on prostě vyhrává hlavičky, odmáka to, ale že mi to přijde tou ako technikou loptovou, jakože málo na aktuální mm. arzenál. Hey, Totálně takže... málo. jako no to. Já ja, nevím, mně by se na té pozici fakt líbil ten Trosártek, ale to je asi tím, že možná i já, on je fakt můj velký jako oblíbenec, já ho mám fakt rád od Rosarda, mi se hrozně líbí baitnout, tak hraje jako i častěji klidně a klidně bych se mu i snažil jako najít tu pozici, protože on jasně může zaskočit v útoku, může zaskočit levo, ale nebál bych se ho zkusit, možná taky jako experiment, jako, jako udělal Guardiola s Alvarezem, že jo? který taky vlastně ho posunul do toho středu, tak možná, možná proto mě napadl napadl ten Trossard na, v tom prostředku, no. Nevím, myslím, myslím si, že on právě jako technicky na tom dobře pracuje a tak, takže by neměl neměl by mít problém s tím, že by makal pro tým. Jmen. byla by to povím Jinak, zajímavá varianta. Nakonec je sranda, že jak ten Šaka možná ještě je chýba, chýba, i tomu Martinellimu hlavně, který těžně predvádza také solidné výkony, jeho minutu ani nepadlo a celému ne? že jaká sranda, že ten mm -hmm. Šaka, o kterom jsme tak si roz... směli, že ty vole, že že falošná deviatka, šaka, tá, že sezóna a nakonec ty vole ešte, ako vieme, že aké tam boli důvody, prečo se lodí ale no, celko, celkom zaujímavé, hej, že... Nedokázali ho nahradit, to je reálne, nedokázali prostě, no. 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 Což no, právě, je víš. Tipný, no. To je velmi vtipné. Dobré, takže jdeme se teraz baviť na Hero Hero o tých dalších prestupoch, které sa udiali, neudiali, možno udejú. Máme tam aj nějakou tému zo Saudskej Arábie, kde nám prichádzajú velmi zaujímavé zprávy, že hráči z jsou masovo odcházet. Nečudujem se. No a potom tu máme Muriňa, který se těší na reprezentační futbal. Jdeme na to. Díky všem, že jste koukali. Dejte nám vědět do komentářů, na který přestup se nejvíc těšíte vy. No a vidíme se s váma zase někdy příště. Tak pa. Ciao tě. Ako vravím, ten reprezentační futbal, prostě o kráse, Víme, že aj ty nejlepší reprezentační týmy, prostě často hrají na protiútoky, hrá se na výsledky. žádná žo žádné žoga boni to prostě v Brazílii neplatí. Neplatí to ani pri Argentině, která vyhrála mistrzostva světa. něco tam možná málo nájdeš, ale to, to prostě není Guardiolova práce. To je prostě práce pro takého manažera jako Jose Mourinho. Uh -huh. Tak jako ty vidíš tento souboj od těch záložníků, že Filip se teda no, do Newcastle, no. Gimareš preč reálně Nirema, Gimareš je brutální fotbalista zároveň... samozřejmě. samřejmě 115 milionů. Ne, že... 115 je nesmysl jako to je hrozně moc. No, pustil ale pustil to by mhřejmě, si ho nebo po... nepustil by si ho pozici Newcastle po, pozvotíkám. No to je případ fakt Firmina, který aktuálně no. za Al Ahly nehrává základ. No, to je neuvěřitelné. To, to, to je tragický úplně, že jo. No. A to Firmino je ten hráč, nemčít si pameta taky na úvod minulé sezóny, ale totálně válil za Liverpool. Jo, jo, On válil a aktuálně má 32 rokov, ako dobre, to je to akože mladík, ale že by si takto dropol. No to je neuveriteľné. No.